Díky vám víme, jak to dělají. Ale z nasazení to nebylo. Takže Kamila nestačí. Podle práva ne. Řeknete, co se vám stalo a všichni vás budou poslouchat. Soudce i prokurátor. Máme práva jako všichni ostatní. Vykřikovat, že tě znásilnili. Nevyšlo to se mnou, nevíde to ani teď. Oběť, který se nedostane spravedlnosti, zůstane obětí na celý život. Guru. Celá série už teď exkluzivně na Voyo.